Moje jméno je Zdeněk Slejška a jsem ze společnosti Eduin, která se zabývá popularizací tématu vzdělávání. A my jsme po 2,5 letech naší činnosti, kdy se podařilo nějak implementovat téma vzdělávání trošku víc do médií, jsme vlastně došli k tomu, že nazrál čas začít více pracovat vlastně s lidmi, s laickou veřejností a chceme spustit vlastně v příštím roce nový projekt, kampaň, které říkáme Česko mluví o vzdělávání. A touto kampaní vlastně bychom rádi probudili diskuzi mezi aktéry vlastně ve společnosti o tom, co je smyslem vzdělávání v dnešní době, jakou vizi chceme prosazovat, která by se měla promítnout do fungování nejen škol, ale i dalších vlastně organizací, které utvářejí tento vzdělávací vlastně nabídku naší společnosti. A myslíme si, že je strašně důležité vlastně o tom mluvit, aby o tom nejen lidi slyšeli, ale aby se aktivně zapojovali. A proto vlastně chystáme takové 3 věci, které se vzájemně doplňují. Jedno je naše akce, kterými bychom chtěli probudit vlastně zájem jednotlivých skupin, a to jsou třeba lidé na určitých místech, jak v politice, tak v podnikání, popřípadě v různých institucích, které vlastně jsou důležité pro chod vlastně naší společnosti, abychom jim vlastně otevřeli možná klapky nebo více obzory k tomu, co vlastně vzdělávání v dnešní době znamená a jaké možnosti nabízí, protože jich je opravdu hodně a mnohdy žijeme v zažitých stereotypech, tak jak vzdělávání známe. Druhou částí té kampaně by měly být akce, které v tuto chvíli již existují, ale kde bychom chtěli vlastně to téma vzdělávání hodně akcentovat. Takže to jsou různé konference, jsou to akce, například Bambiriáda, nebo i nějaké festivaly kulturní, popřípadě výstavy, které by vlastně zapříčinily to, aby opravdu lidé měli možnost se s tématem vzdělávání a s různými myšlenkami, které zde existují, aby vlastně měli možnost se s nimi setkávat na různých místech. A třetí tou částí jsou informační technologie, využití vlastně toho, že bychom rádi tu diskuzi z těch míst, kdy vlastně to lidé vyjasňují tváří v tvář, vlastně přenesli i do virtuálního prostředí a využili těch technologií, které jsou v tuto chvíli vlastně opravdu úžasné a nabízejí možnosti, jak věci kultivovat i v tom virtuálním světě. Tyto 3 věci by se měly nějak podporovat a naším cílem je vlastně dospět do stavu, kdy opravdu určitá poměrně významná část společnosti vlastně zaznamená to, že se zde mluví a vyjasňuje se, kam chceme vzdělávání v příštích desítkách let vlastně jako směřovat. A vlastně chceme z toho potom extrahovat nějaké věci, které bychom rádi předali vlastně vládě, ministerstvu školství, tak aby se tím opravdu zabývali a slyšeli ten hlas lidí, kteří o to stojí. A chceme vlastně vyprovokovat diskuzi k tomu, aby politici měli to zadání, kam chce společnost, aby se vzdělávání v této republice na delší dobu vyvíjelo a mělo jasnou koncepci a směr, který tímto můžeme nějak nastartovat.